Dobré poledne, Libuše. Nedala si říct. Smaží nám o to nebo vajec, Aničko. Už zase. Máme vajíčka každý den, ale po každé na jiný způsob. Před čerešněm jsem je vařil na tvrdo, včera na měko a dnes smažím. Já však ti nesu čestá na zítře. Nepálí se ti to? Kurva, kurva. A má změna, Aničko. Omeleta nebude. Ale uvařím vajíčka na hnilíčko. Obávám se, že ano.
princ Jakub. Brzy již budete plnoletý a měl byste vědět něco o královách. Těžce pracovat, zvládne každý. Ale vládnu ukážou jenom opravdový talent. Jako my dva. Musíte být vedle v noci ve střehu, abyste dělali správná rozhodnutí. Nemáme ani čas na odpočinek. A taky musí být tohle to na vybírání darů, protože kontaní jsou strašně zlobivá paká. Kvůli té sebrance máme práce na hlavu. Vůbec se jim to stá frici. Kontaní jsou špinaví, utrhaní, jelimaní, bez špetky rozhledu. Na páchnoucí berby se rodí ani do bojska. No generále, já asi only. Slyšel jsem, že vládnutí je... Ano, nebojme se to slovo říct. Nevděčné to povolání. Děláme to jen a jen pro vaše hlavy. Nemáme z toho žádné výhody a děláme to skoro zadarmo. Ale to je hrozné. To by se mělo změnit. Ne, prince. My už máme své finanční příjemnosti zvládnout. Když nám ponecháte svou důvěru, můžete se do konce svého života bezstarostně válet, cestovat do rozhodnosti, psát rozkošnou poezii, nechat se portrétovat. To by se mi líbilo. 18 Jakube bude sice až za 2 měsíce, ale kdo je předběžně krok? V tom případě pojďme nasvědčovat zářitelný tanec. Princi, vrátí, vidět vzhůru. A, Lorenci, ne tak tvrdě. A výměna. Brzy již budete plnoletí a měl byste se poohlednout po nějaké bohaté nevěstě. A je to skutečně nutné, pane rádče. A ukončení tance, pokud se pán lehce ukloní rávně. Pán se ukloní, jsem říkal. Lorenci, vy jste tu přeci tak dámu, jako já a Cornel. Jsi mi pokřivil, ale... Svatba s bohatou nevěstou je součástí královské obchodní politiky, princi. A není k tomu zapotřebí té lásky? Jen zcela výjimečný případek. Princi, pojďte se podívat na porozumění princezem, které se ukázejí v vaší příze. Princezna Hydronela... Hydronela rozumí příze v řečí. Nemá hlavu trochu jako melou? Lidovina Pejka, královna Lidově, je tichá, skromná, nevybíravá. Slečna Květoslava Skor, její vysoce urozený nosánek, rozezná 3350 bůh. Nosánek? To je úplný chobot, že mama? Já bych si to ženění potřeboval tak 10, 20 až 50 let rozmyslet. Králování, ještě s nějakou cizí ženskou, ani náhodou. A opatrně, ručíte mi za to hlavou. Tak, a teď pryč, ču. Lorenz, princ Jakub se již brzy vzdá vlády a my budeme vládnout jako král a... král. Lorenci, my přeci budeme vládnout jako král a král. A král? A král. Smíš se to vůbec, Ferenci? Samozřejmě. Když v Orientu mají krále tři, proč bychom nemohli ovládnout celý svět pouze velkou? To je tak orientální. Originální. K tomu kolik opanou. Ale tohle království není největší na světě. Toto území nám v den své plnoletosti přepíše princ Jakub. A toto území od Bruntálu až do Ementálu my dva si koupíme. Můj ty tvarušku, v tom jsou i... Ajda!
ložkice a bruselská zřícenina. Ano, budou to smrná království Ferenc. A Lorenz je takový. Překvapení sem dáme naše nakradené ne, peníze. Nakradené, ne. Naše ušetřené, chci říci načerpané peníze. Načerpané peníze. To je ale krásno. A tu naplníme i kdy v rolnici. Aničko,
Přečti to, Pustíkovi. Vajíčka. Sůl. Koření. Česnek. A včelina. Tak. A teď to všechno od vás koupím. Ale já nic z toho neprodávám. Já prodávám hrnečky. Jsem Anička. Já jsem Jakub, syn krále Českého kuchaře. Možná jako by ti tam ty hrníčky zapomněli přistat. No, určitě. Jistě, to by tam určitě zapomněli přistat. Hrnečky jednou. Všechny jsem sama malovala. Který se ti líbí? Ty se mi líbíš. Ty vezmu všechny ty hrnečky. Tak nečerně. Dva zlaté za hrnečky a jeden za hrnečky. Thank you.
A vím, Frite, že ty hrnečky jaksi na tom seznamu nejsou. Lorenci.
Přinesl jsem si ti navrátit zlaťák za trakař. Dobrý den, krásná, prostá Aničko. Dobrý den, prostě krásná Aničko. Tak ty nezaplatíš, ty luzo skurná!
Ani pěťák, chytáme ho to. Na něj! Zatknout! Spouta! Tvoje armáda! Je tak surový! Odveďte do harmonii tu lůzu nebo jednou. Proč z toho vybírání na ní, že si tak uvolí hlavu? Dělej chudáku ještě větší chudáky. To se stalo.
Ano, a co udělá princ? Drží nám pokutu a pustí taky na vědení? To by mohlo. Kdo chce jen brečet, to schytí knížky.
bojovat musí, chtějí mě chytit, tak ať si to zkusí. Vampirka v ruce, za pasem týka, vždyť já jsem dcera potloubitníka. Holka nebo chlup, je to asi fuk, díky hluboka, ať ztratíš trému. Holka nebo chlup, teď už ani muk, nouzi štěstí přeje odvážné. Jsem královský.
svěřit s tajemství, že jsem chutník s masem královským. Nezapomínej na to, že je zradu. Jaký? Neskažený. Stejně, když všechno prodáš, tak to na dnu stačí nebude. Já vím, ale asi nebude tak veliký. A já to na dnu a myslím, co? Co? To samozřejmě. Daň ze studny, daň z hlíny, daň z otevřeného okna, daň z komínu, daně. Samé daně vybíráme, ale kam penízky schováváme? To vypadá, že tady se budou nakupovat hrady za velké. My, princ Jakub, syn krále Viléma a královny Olivie, se dnes, ten svých 18. narozenin, vzdáváme trůn ve prospěch krátců Ference a Lorence. Stačí jeden podpis a můžu se do konce života válet. To je docela pohodlná lavička. Akorát pro dva. Panečku, to je mi novinka. Geniální nápad.
že to úplně bere dech. Hlavně vidět to dech a to ten stůl podvočně zatrhuje. Ještě vybrání v Belenie a ve vesnici. Tata, to je zvory, jak nám chyba změny. Toto je jedno zlato. To je snad zlej sneb. Chybaj z vodu zlodějská se, Branko. Jací zlodí? Jsme vláda. Jo. Máme intimitu. Imunitu. A teď máte stůl. A máš vůbec povolení loupit, osobo? Tohle je moje povolení. Ano, správně, povolení je samozřejmě v pořádku. Loupeří, karada se paroučí. Ty, Ferenci, taky máš takový divnej pocit z kapota. Jo, byl tu ten kuchtík z hradu. Jak mu? Co chtěl?
Nevím, to asi jenom po tobě. Ty s ním něco máš? Ne, tak bych mohla, když jsem tak. Asi chtěl vrátit ten dluh. No, asi. Ale my ho nemáme z čeho splatit. Chtěl by to prodat víc zboží. Nebo najít poklad. Poklad? Výborně, kuchníci, teď už se aspoň Jirvika nemusí vás slyšit. To vám dolejte ven, ať do něj nikdo nešlápne a halou na kutě. Zítra nás čeká hodně práv. Dobrou noc. Dobrou noc. 10 zlatých. 20 zlatých. 50. Ne! Stráže! Poplav! Zloděj! Poplav! Zloděj! Stůj, loupežníku! Jsem královský princ. Jsem statečný a ozbrojený. A ty co, toč? Pomalu je lidí život milý. Počkat, tyhle oči znám. Takové má jenom Aničko. Kuba, Kuba, ty jsi princ? Ty jsi loupežník. Ale teď na chvíli odložíme zbraně. Já ti všechno řeknu. Ano, jsem princ. Ne, nejsem kuchník, ale chtěl jsem ti to říct. Já to mi to říkáš, ty. Hádu jeden pro hlavní. Ty jsi tady lhaš kuchník, tak je tady lhaš kuchník, tak je tady lhaš kuchník, tak je tady lhaš kuchník. Já nechtěla, já musela. My máme jsem taky nechtěl být kuchyně. Jsem nechtěl, abyste všichni poznali, že jsem z Hradu. Protože když Hradu jsou všichni stejní loči, tak jim nechměl pravdu a já ti tolik věřila. A já tě zase miluji. Viděli jste ho? Kam běžil? Thank you.
pána krále, Jakube, co tady děláš? Přemýšlím. Celou noc jsem přemýšlel. Karamba, právě vedle do vězení toho loupežníka, co to překradl. Hrnčíš to byl. Hrnčíš? Jak to? No hrnčíš byl Karamba. Chudák, zítra ho čeká soud. Frite, to nebyl hrnčíš. Včera v noci tady loupila Anička. Na vlastní oči jsem ji viděl. Stála někde tam, kde teď stojí Hedvika. A kde jsi byl ty? Já jsem byl v koť. Já jsem stál někde tady. Měsíc byl v kumple. Já jsem jí řekl, že jí miluju. Dala mi facku. Ne, nejdřív mi dala tu facku. A pak jsem jí řekl, že... Miluji tě. Co ona na to? Vyskočila oknem. Víte, kolik daní platili pro daní za krále a omocný? Jenom jednou, klasický desátek ze všeho, co vydělali na A použili jste? Ne, nebylo práce. Měli práci a vždycky bylo rozpadlušené. Proč se ptá? A nám? Podle tradice učiní princ Jakub den svých 18. narozenin velmi důležitý vladařský krok a to, že se jako moudrý, jako jeho moudrý královský otec vzdá trůn. Jeden krátký podpis a tíživa, nekonečná zodpovědnost je na živě. Prosím, vaše plnoletosti. Výborně. Králování se opět ujímá královská rada. Myslím si, že si můžeme vzájemně poblahopřát. Rádci oslav vás vede na veřejný soud, kde nás čeká taková malá pozdravička jednoho loupežníčka. Dnes, den svých 18. narozenin,
ujímáme královského trůnu a rádi to království. Bude sám král jako první. Cože? Jako vašemu králi mi přináleží rozhodovat ve věcech soudních. Zajistě to obžalované. To je skandalózní. Jste obvinění z krádeže královského pokladu. Přiznejte se. To mi ne! On to udělal! Přiznej se, ale popravdě. Byl jsi včera v noci na hradě? Nebyl, vaše veličenstvo. Já vím, že nebyl. A proto mi jistě dáte za pravdu, že zlodějem je právě ten, u koho se ukradený poklad najde. Zvedněte je. Co si to kupujete? Podklopte rýko, tam nic není. To jsou naše peníze! To já nevymyslel, to on to vymyslel! Noč troubo! Lidičky, říkaj, já jsem trouba. Jak by tohle trouba mohl vymyslet? To prosím o slušné zacházení. Navrhuji zabavit jim veškerý majetek a odsoudit Ference a Lorence k doživotnímu vykonávání veřejně prospěšných prací. Kdo je pro? A protože mám dnes narozeniny a protože byly daně vybírány nespravedlivě, uděluji ti milost, hrnčí, říká Rafa. Ovšem pod podmínkou, že ani ty, ani tvá rodina už nikdy nesáhnete po loupežnické bavlice. To přísahám, vaše veličenství. Hurá! Ode dneška platí už jen jedna, jediná daň. A to povinný desátek z úrody a výdělku, jako tomu bylo za vlády mého slavného předka, krále Augustina. Všechny ostatní daně se ruší. Ať je král! Ať je král! Váš chlapče, Jakube. Když vyskočila, políbila mě pryte. To ti to trvalo, tuhle sněhová, co se jim to udělá, musí rovnou do šatlady.